Lední hokej má v Litoměřicích dlouhodobou tradici. V současné době se staráme o takřka 200 dětí v 11 žákovských a mládežnických týmech. Hostili jsme zde například finále Extraligy juniorů, reprezentační zápasy, reprezentační soustředění. Měli jsme zde Slovan Bratislava či Spartu Praha. Jednou ze zajímavostí Kalich Areny je i HFL Training Center, které slouží k funkčnímu posilování, trénuje zde i mládež. Najdeme zde umělou plochu na nácvik střelby, přihrávky či TRX a podobné vybavení na posilování. Litoměřický hokej má samozřejmě tradici a myslím si dlouholetou tradici. Byla tady litoměřická Dukla, po revoluci vzniknul stadion Litoměřice. V roce 2016 momentálně se můžeme pochlubit tím, že máme 5 trenérů licence A, 7 trenérů licence B a 12 trenérů licence C. Snažíme se tady pro děti udělat program, ucelený program, a těm rodičům ukázat, že o ty děti máme zájem. Máme tady vyškolený tým odborníků, trenérů, kolegů a instruktorů, kteří se o ty děti starají, a tím programem a tou aktivitou na tom ledě, samozřejmě nejenom na tom ledě, ale i mimo led, se snažíme jim připravit ucelený program. Klidně ten první rok to chodí ty děti už od 4 let, ale tak většinou od těch z praxe tak kolem týho 5. 6. roku. A je to vyloženě na nich, za ty 3-4 měsíce jim říkám, že jsme schopni to dítě naučit stát na bruslích a udělat ty první krůčky a jakoby si to ošahat, tu aktivitu, co to vlastně vůbec obnáší, hrát hokej. V současné době máme ty možnosti díky Svazu ledního hokeje, že je můžeme oblíknout do hokejový výstroje, což je asi to nejdůležitější. A pak samozřejmě se snažíme právě na těch kurzech bruslení jim ukázat jakoby tu kvalitu a už velikost toho oddílu tím, že tady je hodně trenérů. Tak zázemí je tady skvělý, tak já tady trávím hodně času v létě. Jsem pyšnej na to, že jsem tady odsaď a že jsem ten hokej začal hrát tady. Tu bych řekl, že to je to, kvůli čemu se ten hokej dělá, aby to hlavně hrály ty děti a aby je to bavilo. A tady v Litoměřicích se to podle mě dělá dobře. A na to, jak je to malé město, tak o ten hokej je tady velký zájem. Pojď hrát hokej, protože si najdeš spoustu skvělých kámošů.